My jako lidé jsme velmi zvyklí věnovat hodně pozornosti a energie tomu, co v našem životě úplně nefunguje. Často naše pozornost jde za tím, co není ideální. Ve vztazích, v práci, v našem světě, v našem životě. A co je na tom taková výzva, že jakmile se začneme věnovat tomu, co nefunguje, tak ono má tendenci to růst. A my jako lidé jsme bohužel velmi podmínění, abychom byli pozorní, abychom vyčíhali nebezpečí. Proto se naše mysl stále často točí kolem věcí, které by nás mohly ohrozit, i když je to třeba jenom domněnka a není to žádné reálné nebezpečí. Ale je to náš návyk, náš lidský návyk. Evolučně jsme k tomu podmínění, abychom tímto způsobem fungovali. Co potřebujeme místo toho? A proč potřebujeme něco jiného místo toho? Protože jakmile se věnujeme hodně tomu, co by nás mohlo ohrozit, tak to v nás vytváří stres a my se ocitáme v začarovaném cyklu něčeho, co nefunguje. Namísto toho potřebujeme dát svou pozornost tam, co si přejeme, aby rostlo. A to bohužel často neděláme, protože jsme zavalení a zatížení tím, že hasíme požár. Tohle platí často v našem pracovním životě i v osobním životě. Ve světě práce jsou na to dokonce i teorie takových 4 kvadrantů, kde se zaměřujeme na různě důležité věci. A jsou věci, které jsou důležité, mají velkou prioritu a nejsou urgentní. Jsou věci, které jsou důležité, mají velkou prioritu a jsou urgentní. Jsou věci, které nejsou důležité a jsou urgentní a nejsou důležité a nejsou urgentní. A hádejte, kde máme tendenci trávit nejvíc času. U těch, které nejsou důležité, ale jsou urgentní. A to je škoda. My potřebujeme najít vnitřní disciplínu na to, abychom svou pozornost a energii dávali do věcí, které jsou důležité, i když nejsou urgentní. Do těch věcí, které nejsou o hašení požáru, ale jsou o takzvané proaktivitě. Jsou o tom, že přemýšlíme nad tím, co podpořit ve svém podnikání, ve svém životě, ve svém vztahu, ve všech oblastech našeho života. I když nás nic netlačí, i když nám neteče do bot, tak potřebujeme dát svou pozornost tomu, co si přejeme, aby se dělo. Znamená to, že vytváříme vizi pro svůj partnerský vztah. Znamená to, že vytváříme vizi pro svůj pracovní život. Znamená to, že vytváříme vizi svého domova. Vizi pro svůj osobní život, pro osobní aktivity, pro seberealizaci. I když to není urgentní. I když je kolem nás spousta věcí, které jsou tím hašením požáru, které jsou o tom, že volají o naší pozornost. Ale je to umění lidí, kteří jsou spokojení a úspěšní ve svém životě, že dávají svou pozornost tomu, co oni osobně považují za důležité, i když to urgentní není. A díky tomu se děje to, že je pak málo věcí, které jsou urgentní a nejsou důležité, protože my jim proaktivně předcházíme. Co to znamená? Ve vztahu to znamená, že neřešíme krizi, protože proaktivně o vztah pečujeme. Věnujeme svou pozornost tomu, jak si přejeme, aby vztah vypadal, jak si přejeme se v něm cítit, co si v něm přejeme prožívat. No a díky tomu, že to víme, tak tomu můžeme dát dostatek energie a výživy. A díky tomu, že tuto část našeho života vyživujeme, ona kvete
A my pak nehasíme požár ve formě krize, ve formě nevěry, ve formě různých nesouladů, které se jinak v partnerství mohou objevit, protože o vztah nepečujeme proaktivně, když to ještě všechno bylo dobré. A zrovna tak v práci, zrovna tak v podnikání, pokud bychom dávali svou pozornost jenom tomu, co hoří, co je urgentní, i když jsou to třeba maličkosti, tak nám nezbyde čas soustředit se na to, co je podstatné a co určuje chod celé naší firmy nebo celého našeho pracovního projektu. Naopak, když dáme pozornost tomu, kam si přejeme se rozvíjet pracovně, tak máme mnohem větší šanci, že budeme i v pracovním světě ve stavu spokojenosti a uvolnění. A že předejdeme řadě krizí, které bychom pak museli hasit. A takhle je to pro všechny oblasti našeho života. Platí to pro zdraví, platí to pro osobní spokojenost. A proto je velmi důležité se pravidelně zastavovat a dívat se na to, jak chci žít tu kterou oblast svého života. Jak si přeju, aby to vypadalo. Pravidelně zkoumat i aktualizovat svou životní vizi pro různé oblasti svého života. Pro partnerství, pro hojnost, podnikání, práci, seberealizaci, životní styl, zdraví, to, jak naše tělo je vitální a zdravé a fit. Když to neděláme, máme mnohem větší šanci, že se ocitneme v takovém tom hektickém kolečku spravování věcí, které už přestaly fungovat. Spravování zdraví, spravování vztahu, spravování kupy práce, která se nám někde udělala. A já vás zvu k takovému zastavení, které pořádám teď, na začátku čínského nového roku. A je to můj online kurz Jak žít své sny, do kterého můžete vstoupit. A právě v únoru 2023 tímto kurzem živě provázím. Reaguju na vaše otázky, dávám do skupiny podporu. Každý týden vysílám odpovědi na vaše dotazy a vy můžete zažít podporu mou i zbytku skupiny. Je to velmi krásný a silný proces a je o to hezčí, když se v něm navzájem můžeme podporovat. Já už se moc těším, že budu stát u zrodu mnoha dalších vizí nebo zrodu a podpory, protože některé vize už se zrodily, tak u podpory pro splnění mnoha přání a mnoha vizí. Ten kurz není jen o tom, jak prozkoumat, co je pro mě v životě důležité. A to je důležitá část toho kurzu, kdy možná i objevíte nějaké věci, které vás třeba nenapadly, protože s tím budeme pracovat v takové mnohem větší hloubce a ve vnitřním napojení. No a ty další kroky jsou o tom, jak se postarat, aby se tyto věci v našem životě plnily, aby nebyly jenom nějakým vzdáleným snem, ale aby byly naší každodenní realitou.